Ahojky, já vás tady moc všichni zdravím u dalšího videjka. A ještě než se vrhneme tady na hromádky, protože už je určitě vidíte, a tak ten, kdo vydrží a neproklikne hnedka na další hromádky, tak já moc děkuju za všechny maily, které mi píšete. A když jsem byla nemocná, tak jste mi taky psali úžasný maily, nádherný SMSky a jste mi psali. A já moc děkuju za to všechno. A moc si toho neskutečně jako vážím a neskutečně mě to potěšilo, takže já fakt děkuju. A jinak teda, abyste věděli, o koho se jedná, já se jmenuji Lenka Tami Cardová, vystupuji pod jménem Duhová Tami, mám ateliér kousek od Brna v takové malinkaté dědince v rodinném domečku. Kdybyste někdy se chtěli přijet, podívat, osobně si i vybrat, určitě není problém, velice ráda vás přivítám, jenom je potřeba vždycky dopředu se domluvit, abych já neměla zrovna nějakou práci nebo tady zrovna neměla jinýho klienta. Protože to by bylo takový. Asi bych vás nemohla přijmout, což by byla škoda. Tak. Vlastně veškerá tvorba ještě, tady ty věci vždycky, co vidíte, ty orgonety, tak to je moje vlastní tvorba, maluji i obrazy energetický, to všechno se můžete vidět na stránkách, na mých, na duhovatami.cz, je to vlastně zároveň i e-shop, takže tam, když si kliknete na určité v menu, to vás tam navede, tak vlastně všechno uvidíte. Tak, já myslím, že je to vše. Asi jo, tady z těch informací, kdybych náhodou něco zapomněla, řeknu to v příštím videu. Tak, jdeme na to. Máme tady tři balíčky a jaký máme vlastně téma? Téma je, co máme v sobě nespracovaného, jaký téma, a budu domíchávat karty andělský a archandělský, a který mě třeba ještě navedou, jak to téma si můžeme daný zpracovat. Balíče číslo 1, 2, 3, můžete si vybrat buď to podle pyramid, orgonitu, a nebo podle kartiček, nechám to na vás. Tak, kdo nemáte vybráno, stopněte si to, protože já jdu otáčet. Ahojky, já tady vítám všechny u balíčku číslo 1. Balíček číslo 1 provází takováhle nádherná pyramida napojení. Tak, doufám, že je to dobře vidět. Je tam křišťál, hliník a potom skleněný takový doplňky, barevný, tónovaný. Mně se to neskutečně líbí v těch pyramidách, takže to je teďka taková novinka, kterou tam dávám. Jinak tady ten celý vršek je vlastně křišťál, když se podíváte. Tak, co tady máme za téma? Odpuštění. A naše krásné odpuštění. To se objevuje hodně často ve výkladech, protože ono, co si budeme vykládat, že jo. Vždycky máme co kde odpustit a upustit a propustit. Ježiškotku. Tak. A teďka jsem aj řekla Ježiškotku. Kanál Ježíše, Ježíše Krista, vlastně, když byste se napojili, tak ten je hodně silný a tam i to odpuštění s ním můžete udělat. On vás provede, mi teďka říká. Pokud se někdo umíte napojovat, umíte si lítat, napojte se na kanál Ježíše Krista. Tak. Prosperita. Uhum. A vášeň. Takže, balíček číslo 1. Odpuštěním si momentálně ještě z nějakého důvodu blokujete prosperitu a vášeň. Odpuštění právě, pokud je to prosperita, záleží samozřejmě v jaké oblasti, protože prosperita je ve všech oblastech, že jo, může být. A taky nemusí být. Je potřeba vlastně, teď mě to úplně uniklo. Teď mě úplně unikla ta nota. Nevadí, napojíme se někde jinde. Prosperita vlastně může být ve všech oblastech. Vždycky, ať už je to vztahová rovina, finanční rovina, životní, jakákoliv vlastně rovina, vždycky je tam prosperita. Vždycky můžeme mít prosperitu, protože my se semka rodíme s tou prosperitou. My ji máme automaticky, naše duše ji mají otevřenou úplně všude naprostou prosperitu. Ale tím, že si to začneme blokovat různýma vzorcama, protože když jsme malinkatí, tak nám tam ty vzorce dávají rodiče, okolí, všichni možní, tak je potřeba se těch vzorců zbavit, propustit ty vzorce, propustit ty pocity toho nezdaru, jako kdyby. Protože vlastně nezdar nám blokuje prosperitu.
To tak je, že? Protože když máme ve své hlavě a ve svém pocitu nezdar, tak tam není místo pro tu prosperitu, není tam místo pro tu vášeň. Prosperita je vlastně vášeň. Vášeň pro cokoliv, pro jakoukoliv danou věc, ať už právě řešíte prosperitu v čemkoliv. Odpuštění je, když propustíme ty pocity toho nezdaru, toho, že se nám nedaří, ať už je to jakýkoliv pocit v jakékoliv rovině vašeho života, v jakékoliv oblasti, tak vlastně to odpuštění, když propustíte ty negativní pocity a nahradíte si je tou vášní, tou radostí, tak vlastně se vám otevře ta prosperita. A je zajímavý tady vidět, že vlastně máme tady pyramidu, která je vlastně napojení. Napojení je právě, tohle konkrétně je o třetím oku a čakře, páté čakře právo mluvit. Právo mluvit a třetí oko je, to je pátá a šestá čakra, jsou vlastně blízko sebe, je to tady vlastně i modrá, fialová zastoupený. A je to o tom mluvení, napojování a zároveň odpuštění, protože třetí oko je hodně intuitivní. Tam ty věci už děláte sami za sebe intuitivně, co vám prospívá. A je krásný, že tady vlastně ta pyramida je a je v ní i sova, je v ní i pírko. Sova je vlastně moudrost, taková ta vnitřní moudrost, že už víme, co nám dělá dobře, jak s tím můžeme a máme pracovat. A vlastně i na tom odpuštění je fialová barva a tady jsou vlastně taky zastoupený. Ta vášeň je tady i jemně modrá, i jemně fialová. Prosperita jako sama o sobě je o samozřejmě o srdeční čakře, což je zelená zastoupení, je tady i žlutá, jsou to strachy. Ale já tady v tomhle balíčku hodně vnímám, že je to o tom napojení. A že je potřeba fungovat přes to třetí oko, přes tu intuici. No. Takže jo, já věřím, že to zvládnete. Takže balíček číslo 1, odpuštění si zpracovat, opustit, odpustit a přivítejte prosperitu ve svém životě. Tak jo, mějte se krásně a zase někdy příště. Ahojky, já tady vítám balíček číslo 2. Balíček číslo 2 provází tato pyramida. Jsem zvědavá, co tam máme za kartu, když tady máme takovouhle krásnou pyramidu. Tato pyramida je hodně o čistotě a zároveň zpracování strachu, protože tady máme žlutou čakru, což je žlutou barvu, což je čakra solar plexus na bříšku, na žaludku. Jednota. Jednota, takže se máme nějaký ještě nespracované věci ohledně jednoty, ohledně toho, že jsme všichni propojeni, že jsme všichni celek. Balíček číslo 2 máte pocit, že jste ještě oddělení, že nejste v tom celku, ale to je jenom iluze, to je prostě jenom hra. Berte to jako hru, začněte si hrát, přestaňte vnímat to, že jste oddělení od sami od sebe, protože tam to vlastně vzniká, že máte ten pocit, že jste oddělení a většinou to bývá pocit sám od sebe, protože nikdy nejsme oddělení, že jo? Je tady roztáhněte křídla a vlídnost. Jednota je o tom svazování. Jsem to řekla blbě. A když necítíte jednotu, máte pocit, že jste svázaní, že nemůžete lítat, že si nemůžete plnit sny, že si nemůžete. Já se omlouvám, mě tady lezou obě dvě kočky, se zrovna teďka probudili, zrovna když já dělám výklady. Ale je to zajímavé, zrovna když je tady jednota, tak oni se snaží dostat vehementně ven oknem, jo? A to je právě to, roztáhněte křídla. Prostě už běžte a to okno si otevřete a vylítněte. Ty kočky to tady ukazují úplně neskutečně názorně. Je to přes tu vlídnost. Nebuďte na sebe, protože mám pocit, že si máte tendence ještě někteří z vás bičovat. Takový ty starý vzorce tady jsou ještě. Vemte to přes tu vlídnost. Klidně se běžte někam vyvstekat. Klidně se běžte vyvstekat, že se vám třeba nedaří. Všechno ze sebe dostaňte. Takový ten přetlak. Ano, Maušku, vydrž chvilku, prosím, já tě pustím. A roztáhněte křídla a už vyleťte. Už vyleťte a pochopte, že
Nikdy nejste oddělení od celku, vždycky jste ta jednota. A právě proto tady máme tu pyramidu toho, té čistoty. A zpracovat si ještě svoje vnitřní strachy, protože strach je oddělenost. Vždycky strach je oddělenost. Když si zpracujeme svůj strach, přijmeme všechno a přijmeme i sami sebe. Takže jo, já věřím, že to krásně zvládnete. A jdeme na balíček číslo 3. Tak, já tady vítám balíček číslo 3. Balíček číslo 3 provází takovýhle andílek orgonitovej. Já se omlouvám, je tady škrabe kočka a ona se dostává ven. Mauvišku, počkej chviličku, prosím. A jdeme na to. Zlatá klec. Mně se tady snaží kočka dostat ven. A tady máme zlatou klec. To je vyloženě ukázka toho, že prostě už se máme dostat z té klece, že už máme vyletět. Máme tady i anděla. Máme tady i anděla, který vyloženě má roztažený křídla. Už prostě letí. Podíváme se, co nám k tomu chtějí říct a nechandělé. Tak. Uklidíte si kolem sebe a vítězství. Je možný, že to pro někoho znamená ještě tady to, že tu zlatou klec má díky tomu, že nemá ve svém životě pořádek. Ono, co je to pořádek? Pořádek je to, s čím my rezonujeme. Mít v tom životě opravdu ty věci, které chceme. Mít situace, které chceme, mít vztahy takový, jaký chceme. Pokud cokoliv z toho nemáme, nemáme vlastně jakoby v vozovkách uklizený a nemůžeme vylítnout, protože se z nějakého důvodu ještě bojíme, bojíme si třeba, co řekne okolí, co díváme se na názor jiných. Ta zlatá klec je vlastně vytvořená, ať už my jsme se do ní zavřeli, do té zlaté klece, a nebo nás do ní někdo zavřel. Ono je to ve finále úplně jedno, protože ten efekt je stejný, ten výsledný efekt je stejný. Ta zlatá klec je vlastně nějaký pozlátko, ve který jsme my uvěřili, že to pro nás bude dobrý, pěkný. Teďka mě napadá vyloženě, jako kdyby třeba může i někdo z vás, může to být jenom pro jednoho člověka, byl ve vztahu, že jste si vybírali třeba z dvou partnerů. Jeden partner byl srdíčkovej, úžasný, ale s druhým partnerem jste třeba měli vidinu toho, že vybudujete větší majetek, nebo kdybyste třeba odešli tady od toho partnera za svým srdcem, takže vlastně byste o majetek přišli. To je právě ta iluze uvězení v té zlaté kleci, ale ve finále stejně v tom vztahu, kde je to pouze založený na penězích, nikdy nemůžete být šťastní, protože bohužel tohle vám lásku nedodá. A vztah založený vlastně třeba zrovna na těchto věcech, tak není zdráv, jako kdyby v uvozovkách. A právě tady ten balíček je už o tom, že už máme pochopit a máme vylítnout z té zlaté klece a máme si kolem sebe uklidit a máme si uklidit i sami v sobě a máme začít žít, protože tady je potom karta vítězství. My když vlastně tohle pochopíme a vylítneme z té zlaté klece, tak jak jsou tady ty dva ptáci, kteří prostě vylítávají, tak oni zvítězí, protože začnou žít ten život doopravdy takový, jaký chcou. A to, že jsem tady řekla nějaký příklad, je možný, že se na to fakt někdo bude dívat, kdo se zrovna třeba rozhoduje ve vztahu mezi srdcem a mezi majetkem a neví. Takže to třeba může být pro vás zrovna vzkaz. Tak. Já myslím, že je to vše. Že to krásně zvládnete. Věřím, že to zvládnete. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj.